Dobrý den. V této krátké ukázce bych vás chtěla seznámit s aplikací Sentinel Explorer, dostupné na adrese sentinel2explorer.sri.com nebo také po vyhledání na Argus Online. Tato aplikace byla vytvořena společností Esri pro snadné prohlížení a prozkoumávání dat Sentinel-2. Můžete začít tím, že vyhledáte konkrétní lokalitu a uvidíte území zobrazené v kompletní mozaice. Také se pak můžete dívat do archivu jednotlivých snímků, který je zde k dispozici. Respektive kompletní archiv odemknete po přihlášení do Argus Online. Optická data z družice Sentinel-2 jsou totiž uživatelům Argus Online k dispozici v podobě 14-měsíčního archivu. Tak je možné takto mezi těmi daty listovat. Můžeme se podívat přímo na Argus Online. Ten archiv naleznete pod názvem Sentinel-2 Views. Když se podíváme na podrobnosti, vidíte zde mnoho informací, včetně odkazu, který mohou uživatelé použít pro získání připojení přímo na image server s těmi daty, nebo je možné data prohlížet v prohlížeči map přímo na Argus Online. Zde je možné se podívat na nejrůznější lokality, které vás zajímají. Můžeme se podívat na Českou republiku, použít třeba i nějaký z vykreslovačů, který zde je k dispozici, například zobrazením barev vhodných pro použití v zemědělství, ale jak jste viděli, je zde i více možností použití těch předdefinovaných vykreslovačů. Tak to jsou ty různé možnosti, ale vrátila bych se zpátky právě k té aplikaci Sentinel Explorer, kterou jsem vám začala představovat. Takže jaké jsou zde možnosti? Samozřejmě zde můžete použít zase různé typy vykreslovačů, jako je například přírodní barvy, proto zemědělství, infračervené barvy a tak dále. A vlastně se ta aplikace pořád dívá na stejná data a on the fly se vám mění pouze to vykreslení těch dat, protože se díváte na původní hodnoty těch dat. Takže takto máme ten jeden vybraný snímek, který jsme si předtím nalezli. Je to snímek ze 7. srpna 2017. Můžeme si vedle něj zobrazit třeba i nějaký jiný snímek. Já si tento snímek vyberu pro další nějaké porovnávání a k tomu si vyberu snímek z 9. srpna a mohu tyto dva snímky potom třeba vzájemně i srovnávat. Takže takto máme snímek z toho 9. srpna zobrazený. Můžeme se podívat kolem Hradce, právě byla v poslední době práce na té dálnici obchvatu Hradce Králové, tak když se podíváme blíže do té lokality, můžeme se dívat na to, jakým způsobem se tam měnila vlastně ta krajina. K dispozici je také možnost vytvoření například změnového obrázku, když takto porovnáváme dva různé roky, takzvaná change detection, takže se můžeme podívat na změny třeba právě s ohledem na vegetační index v těch daných letech. Tam můžeme měnit průhlednost třeba s těmi daty, které máme zobrazené. Nebo můžeme například vytvořit masku, například pro vegetační index zase s ohledem na nějaké hodnoty, které nás zajímají. A takto interaktivně vlastně můžeme vytvářet masku s hodnotami, které přímo vidíme nad tím snímkem zobrazené. Kromě dalších možností lze například také identifikovat jednotlivé objekty a zobrazit jejich spektrální křivku, takže se můžeme podívat třeba na nějaké konkrétní místo na tom snímku a vidíme spektrální křivku toho objektu, který se zde nalézá.
Nebo můžeme zobrazit také takzvaný rozptylogram neboli scatterplot, kde mohu pro konkrétní bod vidět hodnotu odrazivosti vlastně pro dvě spektrální pásma. Takže pokud si vyberu ve snímku konkrétní bod, zobrazí se mi v tom rozptylogramu. Nebo si v tomto grafu zvolím hodnoty, které mě zajímají, čistě, že graficky vyberu nějakou oblast a ve snímku se mi vlastně zobrazí ty lokality, které odpovídají vybraným hodnotám. Těch možností je tam celá řada, můžete si sami to vyzkoušet, je zde i propojení přímo na data v ArcGIS Online, jsou zde i další zajímavé záložky na zajímavé lokality, je zde tutoriál s informacemi k této aplikaci. Takže věřím, že to může být pro uživatele další zajímavá možnost prohlížení dat Sentinel, která vlastně usnadňuje jejich využití.